Tak ahoj, já jsem Miloš Endrle, dělám už od roku 2005 hry v Jeevě. Jeeva od té doby vyrostla na 60 lidí. Naši tuzemský hráči nás asi hodně znají z webovej her, kde jsme začínali. Dělali jsme hry CZ, kde byl velmi úspěšný slovní fotbal, ten ještě teďka běží na duelovky CZ. To byl ten náš první úspěch. Ten náš další největší úspěch přišel na Facebooku někdy kolem roku 2012, kde jsme udělali hru Pool Life Tour, což byl kulečník. A to byl vlastně i základ naší poslední a nejúspěšnější hry, kterou jsme vydali v roce 2018, ta už byla na mobily. To je Smashing Four, hra, která je s hrdinama a vychází z principu kulečníku. A letos se nám podařilo i firmu prodat, protože právě tenhle úspěch vzbudil zájem mnoha daleko větších firm, takže v tuhle chvíli jsme součástí herního studia Eplavin, který původně bylo marketingovou firmou. Možná zajímavý je, že třetí největší po Google a Facebooku, takže máme velmi relevantního partnera. A jak já jsem se dostal k hrám a programování nebo vůbec vývoj softwaru, to je docela dlouhá cesta. A jak rád používám, začala u mých rodičů, kdy potom, co jsem začal chodit do základní školy, tak maminka mě a bratra tak rozumně poslala na Mladýho slávistu, což byl nějaký sportovní kroužek, kde jsme prošli veškerými sportovními aktivitami a my jsme následně pokračovali s bráchou v atletice. No a někdy v roce 83, jestli se nepletu, si brácha při právě jedných ze sportovních aktivit zlomil nohu a jelikož jsme byli na chalupě, kde kamarád měl jedno z prvních ZX Spectre v České republice, tak samozřejmě, když chudák brácha ležel, tak mu půjčil ZX Spectrum se 4 hrama, který bych snad ještě vymenoval. Brácha si začal hrát, my jsme si začali hrát společně samozřejmě a posléze od toho hraní těch 4 her a stahování nějakých dalších, tak jsme začali programovat v nějakým, nejdřív to bylo samozřejmě Basic a potom strojový kód. A vlastně do dneška na to hrozně rád vzpomínám, protože ty hry byly v něčem velmi originální a spousta dnešních vývojářů a vlastně je to taková ta diskuze, co je vlastně kreativita, že třeba nechat obrovský prostor kreativitě, tak myslím, že právě ZX Spectrum a ta tehdejší doba ukazuje, jak kreativita vzniká právě, když jsou omezené možnosti, to znamená ZX Spectrum 48 kilobajtů a prostě po těch, já nevím, on vyšel někdy v roce 82, a když to vemu potom, kdy už ke konci vlastně v těch 90. letech, co se tam dělalo za hry, tak to bylo úplně jako někde jinde oproti těm hrám, co byly na začátku. Takže tohle byl vůbec můj začátek, jak já jsem se k hrám dostal, jinak samozřejmě už z toho, co říkám a z pohledu na mě vidíte, že ta doba byla ještě za to táče a takže ty možnosti byly velmi omezené a já jsem opravdu žil hlavně sportem a řekněme zábavou s kamarády po hospodách, takže nebyla tam taková ta motivace, pojďme udělat hry nebo pojďme udělat něco. To samozřejmě začalo až po revoluci, kdy si člověk uvědomil ty obrovské možnosti, které se otevřely. A tam už jsem potom směřoval po ukončení vysoké školy vlastně všechno k tomu, abych začal dělat softwarový vývoj, i když jsem vystudoval strojárnu. Když navážu na tu školu, na tu revoluci, tak ta přišla někdy, kdy jsem byl ve třeťáku na výšce, jak říkám, to bylo jedno z nejhezčích období, kdy opravdu ta společnost držela dohromady a já jsem i na té výšce vlastně jsem se potkal s vojenskou službou, takže taky velmi zajímavý. A po dokončení vysoké školy, už vzhledem k tomu, co jsem říkal, k těm sportovním a řekněme kamarádským aktivitám, tak jeden z těchto kamarádů přišel a říkal, hele Miloši, přece nepůjdeme na 2 roky na vojnu, protože to samozřejmě ještě tehdy tak fungovalo. A já mám možnost jít tady na civilní službu a šli bychom dělat databáze do nemocnice. Co ty na to? Já jsem říkal, no hele, jako proč ne, jako lepší než být někde v nějakém drillu vojenským.
A jak já rád říkám, tak to byl vlastně rok a půl, kde jsem poznal socialismus. Protože my jsme nastoupili jako dva mladí kluci, šikovní prostě z vejšky, nebo uměli jsme programovat a začali jsme dělat v databázi Paradox, kterou možná už nikdo ani nebude znát. Ale pro mě to bylo hrozně zajímavý období, protože jsem si uvědomil jednu věc, teda, že už v životě nechci slyšet slovo inženýr. A protože ve chvíli, kdy přijdete do tohohle nemocničního prostředí, tak to je samý pane doktore, pane docente, pane inženýre. Takže to jsem pak řekl, ne, to už nikdy. A druhá věc, člověk si uvědomí, že vlastně jsme se tam bavili, jak celá ta společnost procházela tou obrovskou změnou, tak najednou i přednostové těch klinik museli řešit takové věci jako náklady. A my jsme právě dělali rozpočtování nákladů celé nemocnice na jednotlivý střediska. A pracovali jsme přímo se šéfkou nemocnice, tehdy to byla Zuzana Rojtová, která teďka, jestli se nepletu, ještě stále je europoslankyně. A hrozně zajímavý si člověk uvědomil vlastně, co všechno může dělat velmi rychle po škole, protože zcela otevřeně těch odborníků na programování tolik nebylo. Takže a jak taky rád používám, to byl čas, kdy jste v podstatě na tom PCčku mohli dělat všechno, kdy jsem rozuměl každému novému softwaru, CADu, databázi, vývojovým prostředím, hrám, což už samozřejmě dneska je úplně nemyslitelný. No takže to byly takový dva roky, kdy jsem poznal, jak rád používám socialismus, a hnedka posléze a po ukončení té civilky jsem šel do banky, kde jsem poznal kapitalismus. A v podstatě dělali jsme software pro obchodování s cennýma papírama. No a ten jeden kolega, a pak ve chvíli, kdy jsme udělali software, tak říkal, přece nedává smysl, aby ho používala jenom tato investiční společnost nebo tato banka. A následně jsme se teda i oddělili, takže jsem šel se staršími kolegy do firmy, kterou jsem právě založil. Takže velmi, velmi rychle po škole jsem zakládal svou první společnost. Nebo spíš jsem byl takový, jako byl jsem tam nejmladší, ten, který s kolegy založil. A nakonec jsme po letech skončili sami dva s kolegou a vlastně tu firmu jsme zrealizovali někdy kolem roku 2000 a já jsem posléze v té firmě, která tuhle firmu koupila, dělal business development pro mobilní segment celý. Takže jsme dělali s bankama, s telekomunikačníma operátorama a dělali jsme hrozně zajímavé věci, protože ten vlastně byly to úplně novinky, něco jako mobilní jízdní, který se teďka používá, nebo elektronické bankovnictví, a vůbec nemluvím o bankovnictví z mobilu. Tak to byly úžasné věci, které jako umožňovaly vůbec na takových projektech dělat. Nicméně samozřejmě ta doba byla i v tom, a tam já jsem si uvědomil jednu důležitou věc, a že vlastně mě hrozně baví dělat s koncovýma zákazníkama, nebo jakoby koukat se na to, co dělám vždycky pohledem toho koncového zákazníka. A my jsme tam udělali internetové stránky pro obchodování s cennýma papírama. Byly to první internetové stránky pro obchodování s americkýma cenama a americkýma akciema. Získali jsme za to i nějaký ceny. A vlastně tam v roce 2000 přišly první mobily, tehdy s VAPem, ale dneska si představte s přístupem k internetu. A najednou za námi přišli lidi tehdy z Eurotelu a říkali, hele, tady chodí lidi do Eurotelu a chtějí telefony kvůli té vaší aplikaci, kterou jsme udělali pro ten mobil na VAPu. A my jsme říkali, no, tak jako oni se tam kontrolují to portfolio těch amerických akcí, vypadá to hrozně cool. A samozřejmě to byly lidi trošku movitější a Eurotel přišel s takovou jako otázkou nebo nabídkou, říkal, no a když jste udělali něco takového teda pro úzkou skupinu privátních investorů a nechcete udělat něco jako pro všechny, pro retail? No a protože já jsem tehdy v té firmě dělal a taky s kolegou, který studoval s Petrem Vochoskou, Solution Softworks, který byli za mafii tehdy už, tak samozřejmě jsem říkal, no to může být jedině hra.
A udělali jsme hru IQ mapa, což si představte taková kvízovka na mapě České republiky, která prostě rozčtverečkovaná do šachovnice a vy útočíte na sever, na jih, východ, západ a bojujete s ostatníma, který ty políčka drží. Ale úplně super bylo, že Eurotel k tomu tehdy nabídnul infrastrukturu, takže když někdo někoho napadnul, tak mu přišla SMSka a tehdy to bylo hrozně cool. Byla to vlastně první a já bych řekl masiv multiplayer hra, mobilní hra v Česku. A bylo to neuvěřitelně populární, dokonce oni spouštěli tehdy projekt Juice, což byl takový internetový mobilní portál. A tehdy to bylo úspěšnější než licencovaný Kdo chce být milionářem. Takže tam jsem si uvědomil i to, že vlastně ve chvíli, kdy přichází nějaká nová platforma, tak vlastně prostý kopírování byť sebe úspěšného brandu a jako nefunguje a je třeba se na to podívat trošku optikou vždycky té platformy a myslím si, že se to potvrzuje výborně s dalšíma platformama, které potom přicházely, ať už v té naší v té mý cestě k těm hrám, to byl Facebook nebo posléze mobily, nebo i příklad českých úspěšných her Beat Saber, který v podstatě taky kluci se koukali na to, jak udělat něco zajímavého ve VR a přišli s originálním konceptem. Takže tohle si myslím, že jako ve mně hodně zůstalo ta orientace na koncového zákazníka a v podstatě, jak říkám, hry jsou místo, kde v podstatě máte přímý vztah k tím koncovým zákazníkem a můžete to vyzkoušet na kýmkoliv, a na vašich kamarádech, rodině a hned vidíte a slyšíte ten feedback, jestli jste udělal něco dobře nebo špatně. A když jsi dělal tu IQ mapu, tak to už si měl jako firmu, která se jmenovala Jiva, nebo? Ne, vůbec ne. To byla ještě opravdu jakoby ta firma původní takže jsme dělali normálně tradiční software vývoj a kromě toho jsme na zakázku pro Eurotel udělali asi tři hry, jestli se nepletu. No ale vlastně to potom v tom rozhodování, kdy zcela upřímně jsem byl zklamaný právě tím, že dělám projekty do šuplíku a poslední kapka bylo vlastně, my jsme udělali projekt mobilní jízdní, který jsme představovali tady pražskému magistrátu a vlastně, jak to říct slušně, hledali se tam cesty, jak ten projekt aby fungoval, tak najít i nějakou motivaci pro lidi nahoře v dopravních podnicích a to jsem řekl, že teda u toho nechci bejt, takže projekt šel k ledu a pak někdo přišel, Martin Dvořák konkrétně teda z Primy a ten projekt vytáhnul a použil, no. Takže jsem si řekl, že nechci dělat na něčem, co prostě vlastně má nejistou cestu k tomu, že se nakonec zrealizuje. To bylo vlastně za tím rozhodnutím, kdy jsem potom šel za těma manažerama a říkal jsem, hele, já si myslím, že tady je obrovský prostor pro to udělat zajímavý herní projekt, který skloubí internetové hry, mobilní hry. A já v tu chvíli, protože jsem měl ten příklad toho IQ mapy, kdy já jsem vždycky koukal a představoval mobilní telefon jako ten vždycky připojený k síti, tak jsem si říkal, to je obrovská příležitost právě, jak jsem mluvil o Kdo chce být milionářem, že všichni u televizí s takovýmhle obrovským brandem budeme hrát jako nějakou hru a la Kdo chce být milionářem. A paradoxně k tomu se to ještě nedostalo. Takže pro mě tam bylo na začátku jako obrovská motivace, konvergence mobilů, internetu a televize. A ta televize, jak říkám, se tam neposunula. Na druhou stranu, a to, co jsem si tehdy představil, už se dneska děje a to je takový ten e-sport, kdy lidi chodí například do Saské arény se dívat na počítačový hráče a vlastně tam už je to ta televizní show a ty lidi jsou v centru dění a asi si dovedete představit, jak by to mohlo vypadat, kdyby všichni s mobilníma telefonama ještě se bavili v té aréně s těma hráčema, takže to je furt nějaká ještě jako vize, která mi v hlavě zraje. Tehdy vůbec nebylo možný nebo běžný, že byste z mobilu hráli proti webu, jako proti někomu, kdo hraje na webu. Na webu tehdy byly všechny multiplayer hry s tím, že jste se museli připojit do nějaký roomy, kde jste si museli najít volné místo
a bylo to v Javě, takže to nefungovalo za proxinem. Prostě nebylo to taky jednoduchý, jako si otevřít stránku a říct, OK, chci hrát, šup, kliknu battle nebo play a hned mě to spojí s nějakým hráčem. Takže my jsme vlastně začali tenhle princip rozvíjet vlastně nejdříve s Atlasem a posléze samozřejmě si toho úspěchu všimnul Seznam a hnedka jsme šli na hry.cz a přišla první velká investice a to byl ten start a přišly hry jako Slovní fotbal a já jsem vždycky jakoby tíhnul a to jsou takový paradoxy samozřejmě té kariéry, a že jsem tíhnul, jak jsem říkal, s tou IQ mapou a jakoby k nějakým originálním konceptům. Takže IQ mapa, definitivně originální koncept, Slovní fotbal, definitivně originální koncept. Nicméně jsme přišli a říkali jsme, hele, my tady máme nápad na skvělou hru, takový jako rychlej Scrabble to bude. A my říkali, ne, my tady máme hry a tam jsou šachy, dáma, lodě, to jako, to naše hráči milují, to musíte udělat. Takže my jsme udělali 6 těchto úplně, jako, myslím si, že to bylo zhruba 6 úplně klasických multiplayer her. A to fungovalo velmi dobře, tam jsme spíš ověřili, jako jak fungují ty technické věci, jak jsem tady říkal, protože to bylo první realizace, která fungovala na 80 portu, to znamená, opravdu člověk nepotřeboval sedět někde za proxy. A fungovalo to bez toho, že byste museli stahovat nějaký klienty a fungovalo to rovnou ve flashi, takže prostě opravdu úplně jednoduchý, otevřela se stránka, člověk hrál tehdy něco nemyslitelného. A my jsme tam ještě zavedli právě díky té cross-platformosti, já jsem razil jednu cestu, která se úplně neprolínala s tím, jak o tom přemýšlel Seznam. A to bylo, že registrace byla přes mobilní telefonní číslo, což bylo úplně výjimečný. Jo, tehdy prostě všichni registrace přes maily a tak. A my jsme nejdřív z toho, jako to byl hrozný shitstorm od hráčů, který jsme z mailů nutili na mobilní telefony a poslat SMSku tak, aby se zaregistrovali na nějakém herním portálu a jako co to po nich chceme. No a potom, co tenhle shitstorm ustal, tak najednou nám začaly chodit od těch hráčů jako děkovný dopisy na komunitu, na support, kde říkali, hele, vy jste úplně skvěle vyčistili tu komunitu od takových těch toxických, protože tam nejsou, prostě nemá tam někdo 5 účtů, jo, má tam jeden účet, prostě my vlastně i děláme srazy hráčů, víme, kdo zatím je. A kromě toho, že to byl nějaký zdroj potenciálně dalšího spoplatnění, tak to fungovalo tímhle způsobem a podle mě ty sociální vazby jsou naprostý základ toho, aby to fungovalo a mě právě se hrozně začalo v té době líbit, jak a uvědomil jsem si taky věc, kterou vlastně vidíme zase až teď, že není digitální svět a reálný svět, ale prostě jsou to lidi, kteří se pohybují v digitálním světě a pak v reálném a ty hráči dělali srazy. Do dneška ty hráči Slovního fotbalu pořádají mistrovství republiky ve Slovním fotbale. Jo, a ta hra prostě po hříchu my už ji nerozvíjíme, samozřejmě je to flashovka, ale ty hráči ji milujou. A to je něco, co samozřejmě je hrozně důležitý, když přemýšlíme o těch titulech i teď, že neděláme hru, která je jako na rok, ale v podstatě ta ambice je dělat hru, která tady bude roky a bude originální. A tam je ten paradox, že jsme teda začínali s tam jako je šachy dáma a posléze jsme teda uspěli se Slovním fotbalem. Tady to s tím úplně nesouvisí, ale chtěl jsem se k tomu ještě vrátit. Já jsem zkoušel to Jiva napsat do překladače, jako jestli to v nějakém jazyce něco vyhodí, ale tak by mě zajímalo, jako proč zrovna Jiva, jako jak přišel na takové jméno. Jo, jak jsme přišli na Jivu, no to je taky, máme samý takový vtipný historky. Já samozřejmě už tomu, co jsem říkal, tak moje angličtina a jako do teďka není jako na nějaký úplně špičkový úrovni, ale samozřejmě už je snad docela v pohodě. A tehdy nebyla vůbec a já jsem si uvědomil, že pokud chceme něco takového dělat, tak to nebylo pro Česko, ale jako, že to děláme ven, tak jsme hledali název, který by zněl jako světově, když to řeknu. A protože samozřejmě se člověk, který má za sebou vystudovanou strojárnu, polytechniku a ten jako procesní přístup, tak jsem k tomu přistoupil, že teda OK, tak jsem si začal psát pár jako zkratek, pár jako názvů, který mi zněly zajímavě.
A Jiva vlastně vznikla jako zkratka nebo první písmena Games Everytime Everywhere with Anybody. Takže my už to vlastně nikde nepoužíváme. A takhle to vzniklo. Já jsem pak poslal ten list anglickým mluvčím, který se nějakým způsobem vyjadřovali k tomu, jak to zní. A z té Ameriky přišla úplně nadšená reakce právě na to Jiva. A protože oni říkali, no to je něco, to je úplně super, protože to je jako tady je Yahoo, který taky nic neznamená, ale je to jakoby zvolání Yahoo. Tak Jiva, takhle to teda vzniklo. No. Ale samozřejmě jako spousta lidí říká Jiva a Geva a jo, takže Jiva a mělo to být takovýhle zvolání. No. A když se teda vrátím k tomu, tak ty už si říkal, že jste vlastně potom spolupracovali s tím Seznamem, že jste dělali hry pro to hry.cz. Mm-hmm. A jak jste se teda od toho potom dostali k Facebooku? To je taky poměrně jednoduchá a logická cesta, která si myslím, že je hrozně důležitá v té cestě, kterou si Jiva prošla, protože je tady od roku 2005. A jak říkám, Jiva měla za sebou několik těžkých rozhodnutí, které jako byly blízko konce. Jak ví to, jako, že děláš rozhodnutí za 5 minut 12 a jestli jsem si něco z toho odnes, tak ty nejdůležitější rozhodnutí v biznise děláš ve chvíli, kdy se nedaří. A nám se nedařilo, a proč? Protože samozřejmě, když to rozhodnutí uděláš špatný, tak ta firma skončí. Takže a když se firmě daří a špatný rozhodnutí de facto nemusí být vidět. Ale když se nedaří a udělá se špatný rozhodnutí, tak firma končí. No a my jsme v roce 2010 přišla první krize internetová. My na samozřejmě hry.cz jsme vydělávali peníze primárně z reklamy internetové. No a samozřejmě ty peníze najednou nebyly. Takže jsme museli koukat po něčem dalším. A my už jsme tehdy, nebo já jsem vždycky koukal na ty nové věci, nové platformy. A tehdy ani nebyl Facebook, tehdy bylo MySpace. A takže už tam jsme si zkoušeli nějaké věci, jak by to tam mohlo běžet. No a pak, když přišel Facebook s daleko lepším, propracovanějším API, tak jsme říkali, OK, tak pojďme zkusit dát naše hry na Facebook. A my jsme tam dali tehdy 4 hry a to je zase další paradox o tom, jak jsem říkal, že chceme být originální a nakonec uděláme něco neoriginálního. A my jsme tam dali 4 hry, mám pocit, že to byl slovní fotbal, nebo slovní fotbal to byl určitě, reverzy, šachy a kůlečník. A teď jsme koukali na to, jak se jim daří v té uživatelské oblibě, bez toho, že bychom tam dávali nějaké peníze do reklamy, protože to tehdy ani nebylo možné, takže to bylo opravdu taky to klasický word of mouth, že si to lidi říkali, hele, pojď si zahrát šachy, nebo pojď si zahrát slovní fotbal. A samozřejmě slovní fotbal, nebo vyšly z toho dvě hry zhruba na stejno, to byl slovní fotbal a kulečník. A to pragmatické rozhodnutí dělat kulečník bylo jednoduché vlastně, protože slovní fotbal je hra se slovama, to znamená, potřebujete překlad, potřebujete zatím nějakou zprávu toho slovníku. A my jsme se rozhodli tou jednodušší cestou toho kulečníku. I z toho důvodu, protože tehdy v top 100 nejúspěšnějších facebookových her byla jedna multiplayer hra, a to byla Zynga Poker. A nebyla tam žádná jiná. A jinak to byly takový ty Farmville a další hry. A když jste se podívali na jakýkoliv online služby v té době, online herní servery, tak vždycky byl pokr a hnedka za ním půl, jako kulečník. Tak jsme říkali, hele, tak jako ten kulečník dává smysl, to bychom se mohli jako přiblížit někam tomu tý Zinze s tím pokrem. No a ono se to povedlo. No. My jsme se vlastně dostali do top 20 her a bylo to jako hrozně zajímavý období. Vzpomínám si, a i někde z toho jsou fotky, jak nám stojí v Vánocích prostě 7 serverů krabic. Prostě tehdy jako žádný cloudy nebyly samozřejmě, takže že si člověk takhle naklikal, server to nebylo. Takže jsme kupovali železo, vozili ho k operátorům a k hostingu a prostě hrozně zajímavý, náročný období, ale všechno jsme to
neustále a my jsme se vlastně dostali v tom píku na 2,5 milionu denních uživatelů. A v jednu chvíli tam hrálo 120 tisíc konkurentních uživatelů. V jednu chvíli 120 tisíc lidí. Jo. Představte si, že vyprodáte No Camp. Jo. Prostě a opravdu tehdy to byla obrovská jízda, kde jsme se hrozně moc naučili, včetně nějakých jako technologických záležitostí, jak to optimalizovat tak, aby to běželo pro všechny uživatele po celém světě. A vlastně byl to takový základ i toho, na čem jsme potom stavili stavíme ty hry doteďka. Takže v podstatě furt pokračujeme a naučili jsme se ty věci na nějakých svých chybách a na nějakých jako takovýchhlech zlomových případech. Příběh toho kuličníku se s námi táhne od toho úspěchu Pool Life Tour na Facebooku. My jsme obrovsky narostli na Facebooku jako platformě. A nicméně už tehdy samozřejmě bylo vidět, že tady je nová platforma, to jsou mobily Android, Apple. A nějakým způsobem dostat tu hru tam. A jak jsem říkal, my jsme začínali s těma cross-platformníma, že jsme hrát mobil a mobil web, takže nám to bylo poměrně blízký. Nicméně samozřejmě to byl trošku jiný typ vývoje, protože jsme ho dělali nativně. A tam jsme zcela upřímně zaspali jako mnoho dalších. Zynga taky měla velmi pomalej přechod na mobily a spousta dalších firm. A my samozřejmě jsme měli nějaký i omezený prostředky. Neměli jsme jako, že prostě najednou koupíme tady, jak vyrojeme studio mobilní, který začne dělat Pool Life Tour na mobily. Takže jsme se to učili postupně sami. No a tam přišel samozřejmě obrovský konkurent, a to je Miniclip s AblePoolem, který nás převalcoval na mobilech. A vlastně ten koncept, který my jsme na Facebooku a jsme se s ním prosadili, tak on jim vzal a reusnul na mobilech. A prostě my jsme s ním dlouho se snažili bojovat. To byla ta geneze Pool Life Tour 2, Pool Life Tour Champions. Nicméně tam já jsem už jako... jsem si říkal, to přece nedává smysl jako bojovat s takovýmhle velkým hráčem jako v marketingových spendech a podobně. Zase tam bylo spíš to přemýšlení, OK, pojďme tady s tím, co jsme udělali z toho kulečníku, udělat zase nějakou originální hru. A to byla nějaká základní myšlenka, která potom byla zaměkem Smashing Four, který je kulečník, ale koule už jsou hrdinové a má to trošku jako příběh, větší strategii a evidentně ty hráče to velmi baví. Takže vlastně takhle my jsme se dostali ke Smashing Four, ale taky de facto, a když to řeknu úplně otevřeně, ta firma už byla na zavření. Jo. To investoři taky jako v podstatě furt říkali, dělejte Pool Life Tour, to je ten váš brand a my jsme tady vedle někde udělali jako Smashing Four. A pak, když z toho začali týct dobrý čísla, tak říkali, jo, tak dobrý, no, tak uvidíme. A ono opravdu z toho byl potom ten mega úspěch, který byl i za tím prodejem. Dokážeš sám říct něco, čím si myslíš, že se to stalo, že ta hra najednou tak vyletěla? Tohle je dobrá otázka. No. To se spousta lidí ptá, proč je Smashing Four tak úspěšný. Za mě úspěšná free-to-play hra má několik aspektů. Ten základní aspekt vychází z toho, že je zábavná, ta core game samotná. A takhle my jsme k tomu přistoupili už v tom úvodním hledání, kdy jsme hledali něco, co nás bude samotný bavit. A já si vzpomínám, když jsme začínali dělat slovní fotbal, tak my jsme vlastně to vyvíjeli, ale každý pátek jsme s vývojářema tady hráli proti sobě a prostě jsme si to užívali. Bavilo nás to, prostě hráli jsme hru, udělali jsme hru, která nás sama jako vývojáře bavila. A stejný to bylo ze Smashing Four. My jsme měli první verzi a vlastně jak pak spousta lidí používalo, konečně z těch zasedaček bylo slyšet jako smích, zábava, sranda, jako prostě jo, já ti to nandám a jo, ještě jednou. A tohle podle mě je základ každý úspěšný hry. Ale důležitý je jako od začátku přemýšlet o tom, jak to člověk bude monetizovat. A teď tam zase se dostáváme na takový ty pohledy pay to win a podobně. My jsme vlastně od začátku, a to používám velmi rád, se inspirovali trhem. Jo? Někdo kopíruje a samozřejmě tam inspirace a kopírování zase má mnoho odstínů šedi, ale ta inspirace trhem je velmi důležitá, protože koukat na to, co na tom trhu funguje a generovat si ty otázky hypotetický proč a odpovídat si na ně, je věc, která ten
tě jako herního výváře posouvá k tomu, abys udělal úspěšnou hru. A my jsme vlastně na začátku, kromě toho, že jsme teda zkoušeli tenhle koncept, tak v Japonsku doteďka, a možná tady lidi moc nebudou znát, hru Monster Strike, která vlastně je velmi podobná Smashing 4, akorát je víc single player. A to je mega úspěšná. To je jedna z nejúspěšnějších mobilních her v historii celosvětově. A je úspěšná jenom v Ázii, především japonský trh. A japonský a korejský. Takže my jsme tenhle úspěch viděli. Ten úspěch jsme neviděli sami, mimochodem ten viděli velký hráči jako Supercell. A Supercell udělal hru Smashland a tehdy měl takovýto pravidlo 3 měsíce od soft launche, to znamená soft launch je něco, kdy spouštím tu hru, což je taky typický pro free-to-play hry, kdy se nepouští celosvětově, a tak jak to běžný třeba u PCčkovej nebo konzolovej her, kde se udělá nějaká edice a jde rovnou ven. Tehdy to Supercell pouštěl na kanadském trhu, my třeba tyhle hry takhle soft launchujeme a zase na českým, slovenským, polským, maďarským prostě trhu, který je nám blízký, a koukáme pár měsíců na to, jak se té hře daří, sledujeme čísla. A Supercell udělala hru Smashland, která taky měla velmi, velmi blízko ke Smashing 4 a tu hru po 3 měsících zavřel. Ale ta hra byla velmi dobrá a kombinovala single player a multiplayer. A ten tým, který ji udělal, tak mimochodem pak byl za mega úspěšnou hrou Clash Royale. A oni to potom někde říkali i na konferenci a my, když jsme se s nima bavili, oni vlastně největší chybu, kterou udělali a největší ponaučení z toho je, že vlastně oni tam neměli dělat ten single player a rovnou měli udělat to PvPčko, ten multiplayer. Takže my jsme vlastně od začátku tohle se nám jako podařilo udělat, protože Giva je od začátku PvP multiplayer, takže jsme udělali a fokusovali se na ten multiplayer a to bylo zatím úspěchem a protože pak jsme i zcela otevřeně, a to samozřejmě hráči, který Smashing 4 hrajou, vidí, vnímají a se víc než inspirovali metahrou Clash Royale. A to je zatím monetizačním úspěchem. Takže za tou úspěšnou mobilní hrou musí být naprosto zábavná originální core game. A vy dneska nezaměníte Smashing 4. Smashing 4 si dneska na žádnou jinou takovou hru nestáhnete ve storech, což je hrozně důležitý a je to zatím úspěchem a zároveň, ale tam musí být nějaká metahra, která umožňuje a tam zase otázka, já říkám fair spoplatnění a nemám rád to pay to win, protože pay to win je za mě takový jako nefér, ale to je ten sportovní přístup a za mě je to pay to progress, to znamená, my umožňujeme hráčům zkrátit si progres, můžou buď hrát a nezaplatit vůbec nic, a kouknout se na reklamy a dostanou se tam, co ten platící, ale ten platící, když si zaplatí, tak se tam dokáže dostat rychleji. No a samozřejmě tím, že ten platící se tam dokáže dostat rychleji, tak předběhne jako pár lidí v té frontě. Někteří hráči řvou, že to je pay to win, ale v podstatě tak funguje svět, jako my děláme hry, které jsou PvP, které mají ambici stát se tím mobilním e-sportem, ale nejdřív proto musíte mít tu základnu, to je hrozně důležitý základ. A když se podíváte i na sport, tak asi úplně nebude fair, když se Abrahamovičova Chelsea postaví proti nějakému naprosto fairovému klubu tady z Dobříše, jo, když to připodobním. Takže prostě samozřejmě peníze hrajou v našem světě roli. A my to neskrýváme, ale snažíme se tu hru stavět férově v tom, že když ty hráči nastoupí proti sobě, tak hrají rovnej zápas, za který se nemění pravidla, že si dokoupím nějakou výhodu a něco získám. Jo, takže za mě úspěšná hra musí mít oba dva tyhle aspekty, to znamená jak ta zábavnost, tak jakoby přemýšlet nějakým způsobem biznesově. A tam možná ještě je zajímavý, a to je zase jedna obrovská téma za živou, a to je práce s datama. Protože jak jsem tady mluvil o té své kariéře, obchodování s cennýma papírama, tak já už na tom úspěchu na Facebooku jsem si hrozně užíval to, že jsem byl, já nevím, v Itálii lyžovat.
A teďka koukáš na grafy, jak ti rostou počet uživatelů. Jo? Jak jsem říkal, jsme se dostali na těch 120 tisíc jako konkurentní v jednou chvíli hrající, tak jsem na to koukal, jsem říkal, to je neuvěřitelný a ližuješ u toho. A vlastně ono to má aspekt těch akcí, že jo, trošku. Takže já jsem od začátku měl blízko k datům. A od začátku dříve vlastně jak rád používám, je to takový ten nástroj, kterou tu firmu můžeme my jako management kontrolovat. A je tady svoboda těch týmů v tom, že dělají hry podle pravidel, který Jiva ctí a z nějakých komponent, který budujeme, ale my díky datům jsme schopni vidět, jestli tu hru děláme a zlepšujeme pro hráče nebo zhoršujeme. A tohle je hrozně důležité, jak jsme si tu postupně vybudovali a nějakou vlastní analytiku, nějaký vlastní analytický pohled na to, jak se na ty hry díváme. A pro mě tohle bylo hrozně, a vlastně trošku je to podobné jako s tím dívání se na free to play versus na placené hry, kde vlastně je tady skupina designérů, která jako teď už se to hodně změnilo postupem času, ale ještě před pár lety prostě brala jako data a pohled na data jako něco jako zprostýho, když řeknu. Jo. To je hrozně nešťastný a vlastně já jsem nikdy nechápal, když prostě tady je designer, který nadizajnuje hru a teďka má data z toho soft launche od 1000 hráčů a on je prostě takhle dá stranou a řekne OK. Poslechne si jednoho, dva kamarády, který vidí a prostě v tom playtestu a říká, vidíš to takhle a tohle je důležitý. A tak jsem si tak říkal, sakra, proč ten designer dává přednost prostě jednomu, dvou lidí před tady nějakýma datama tisíce, což samozřejmě statisticky si každý může odůvodnit, kde bude větší pravda. Vlastně tam jsem zjistil, že ten problém je i v těch analytických nástrojích, a protože ty analytické nástroje vlastně ti ukazují něco takové jako retence, kolik lidí ti přijde druhý den a tak dál, a kolik zápasů se odehraje. A vlastně ti to ukazují jakoby průměr. A ten designer potřebuje vidět ten příběh, potřebuje vidět toho hráče, jak hraje jeho hru. A proto jsme si udělali ten analytický nástroj, který mu říkáme UBOT, od user, který je orientovaný na uživatele a ty přesto, že se díváš na ty kvantitativní data, tak si můžeš rozkliknout a podívat se a takhle to prošel Honza Vomáčka a tady měl problém, protože neporozuměl týhle feature, kterou jsme mu nedostatečně dobře představili. Takže tam najednou začalo potom používání těch datových nástrojů a těch analytických nástrojů tady i designérama a dneska je to jeden ze stěžejních nástrojů, který stojí za tím úspěchem, kam se Jiva ze Smashing 4 dostala. Já když jsem se díval na nějaké ty, nebo aj četl nějaké ty tvoje starší rozhovory, tak jestli jsem si to poznačil dobře, jak ty někdy zhruba kolem roku 2012 jste měli ten velký úspěch a právě si říkal, že jste měli třeba už i nějaké nabídky, že by vás koupili a ty jste tehdy nechtěl, protože viděl tu budoucnost větší, než byla třeba v tom roce 2012. Ale pak v dalším rozhovoru, který byl z roku 2015, si právě psal, že už ses dostal do fáze, kdy si skoro odešel, kdy už si vlastně nabídl svoji rezignaci. To bylo právě, no. A mrzelo tě třeba v ten moment, že jsi tehdy tu firmu neprodal, že... Ale mě nikdy, já v podstatě, jak jsem tady dával ty příklady, už od začátku, tak já v sobě mám nějaký jako takový to sportovní nastavení, že prostě, jako, jak se říká, to, co už si naházel, nebo ten výsledek, co už si odehrál, tak už nenapravíš. Takže máš koukat dopředu. Takže já vždycky se vším i s těma věcma, i s těma největšíma failama, a my to tady používáme, máme to v jednom jako zhodnot zkret a firmním, který používáme, že se učíme na vlastních chybách. Jo. Takže vlastně ta chyba nás posouvá vždycky dopředu a je třeba se na to koukat pozitivně, takže já se i na to období, vlastně, ty jsi to říkal vlastně, že jsme firmu v tom roce 2012 měli možnost prodat a neprodali jsme ji, ale já jsem rozhodně se nestavil, že tu firmu nechci prodat. Já v tu dobu to období bylo složitý z toho hlediska, že já jsem byl v pozici CEO ještě před příchodem toho německého
ten business šel neuvěřitelně nahoru, lidsky jsme šli nahoru, a jak jsem tady dával příklady s těma serverama, který se opravdu doplňovali velmi rychle, tak jak rostly uživatelé. Takže já jsem seděl na několika židlích a já jsem investorům říkal, že není možný zároveň firmu prodávat, zároveň udržet ten růst a zároveň, aby byl CEO. Takže přišel nový CEO a začal se řešit prodej, a tam nakonec k tomu nedošlo z trošku jiných důvodů. Já jsem rozhodně nebyl ten, který to blokoval. A spíš tam jsem se já uvědomil, jak i je, a pak jsme si to potvrdili při tom prodeji v tom letošním roce, že v podstatě to, jak rosteme jako společnost a dostáváme se někam, tak furt ty struktury, tak jak budujeme tady a jaký je pohled investorů na zainvestované společnosti, tak není ten, který měli samozřejmě ty hráči zvenku. Takže my po tom velkém úspěchu jsme měli velký hráče zvenku, ale měli jsme investora polského a ten samozřejmě měl trošku jiný pohledy a i on se tím obrovsky naučil. Jo, takže postupně, jak říkám, celá společnost jde nahoru. Tehdy byl rok 2012 a tehdy vlastně, jak já rád používám, taky ještě když jsem zakládal firmu v roce 2005, tak startup bylo sprostý slovo, to nikdo neznal. Jo, takže ten biznis a ty věci se obrovsky vyvinuly a je to zkušenost. Je to zkušenost, která nás vždycky posouvala někam dál, takže já v tomhle vždycky hledám ty pozitiva na tom dalším kroku a koukám spíš, jak to použít dopředu, než koukat dozadu, že něco se udělalo špatně nebo dobře. Mm-hmm. No a teďka, teda když si to zmínil, že jste měli toho polského investora, tak jak jste vůbec získali investora z vedlejší země? To je taky velmi jednoduchý příběh, to bylo rok 2007. Tehdy v Česku vlastně si nevzpomínám, tady byly fondy jako Patria a podobný, ale nebyly to typický startupový fondy. A vlastně jeden z nejbližších fondů bylo MCI, což byl polský fond, protože ho tady reprezentovali lidi jako Ondra Bartoš a Honza Habermann. A Ondra Bartoš a Honza Habermann jsou dneska za jedním z nejúspěšnějších startupových fondů Credo Ventures. Takže i na tom je vidět, jak ten biznis roste, ale oni tehdy byli v MCI, takže s nimi vlastně jsme udělali tu investici a ta investice přišla v době právě, kdy my jsme byli úspěšní s tím slovním fotbalem na Hry.cz a měla sloužit k tomu, aby jsme tenhle úspěch zreplikovali v okolních zemích. Takže což se nám nějakým způsobem podařilo, ale samozřejmě to nebyl takový úspěch, jako přišel s tím Facebookem, a nám se podařilo dostat na Slovensko logicky, ale Maďarsko, Polsko a tam jsme provozovali podobný server jako tady Hry.cz. To byl ten krok, kdy přicházel polský investor MCI. Když se podíváme za poslední dobu, a to už se opravdu zase bavíme o současnosti, tak jenom za poslední rok tady byly 4 velký prodeje herních společností. Začali to kluci z Warhorse, pak přišli Beat Games, koupený Facebookem a s mega úspěšnou Beat Saber hrou na VR. A pak jsme přišli my a koupě Eplavinem a v neposlední řadě asi můžeme zmínit i Gamey. Jo, takže tady jsou tyhle úspěšné akvizice, které jenom potvrzují, a ještě samozřejmě a určitě posluchači, diváci zaznamenali tu diskuzi kolem Bohemia Interactive, kde líkla ta zpráva o prodeji Tencentu, která byla nepravdivá. Ale každopádně to potvrzuje ten zájem o český studia, a co já říkám, v Česku máme opravdu jedno z nejúžasnějších prostředí pro vývoj her z mnoha důvodů. Ten jeden důvod je školství, i když jako říkáme, že nemáme ideální školství, tak v tom porovnání furt naše školy generují velmi, velmi dobrý studenty, ať už těch technických oborů, tak i těch uměleckých, to znamená grafici a další. Další důležitý faktor, který se možná neuvědomujeme, je tradice. Jo? A já rád používám, a spousta lidí se kouká na herní biznis, takže to je něco novýho, že vlastně nemáme od koho se učit.
A já to vnímám trošku jináč. My jsme součástí kreativního průmyslu a velmi blízko třeba k hrám mají animované filmy. A já hrozně rád sleduju příběhy Pixaru a Disney, který mají taky podobný ups up and downs a s tím, jak se jim dařilo podle toho, jestli udělali úspěšný animák nebo ne. A vlastně, když se podíváte na ty animáky, tak tam je ta naše tradice. My jsme byli úplně skvělí v animovaných filmech ještě předtím, než přišla počítačem generovaný animovaný film. Ať už to byl Trnka, Zeman, Týlova, prostě velký množství lidí, kteří generovali úplně skvělý animovaný filmy, a samozřejmě s tím příchodem té počítačové technologie a najednou jsme tu pozici ztratili. Ale ty lidi tady jsou, ten talent tady je. Takže my tady máme talent, tradici a máme tady skvělé školy. A je škoda, že tady nemáme fond, který by byl zaměřený na podporu her. Já jsem i rád, že začínají vznikat projekty teďka na Karlovce, který jako formou game jamu a propojují vlastně ty technické obory s těma uměleckýma. Protože to je to nejtěžší, jako dělat hry, a není to, že to naprogramujete, ale potřebujete tam taky nějakou jako úroveň a úroveň designu, psychologie, emoce, která je bližší těm uměleckým školám, animace, a tohle dá dohromady není úplně jednoduchý. A myslím si, že už jsme v době a tyhle poslední čtyři příklady těch exitů, kdyby jsme a vím, že o tom nepřemýšlím takhle jenom já, ale i spousta dalších, se měli jakoby k tomu hernímu fondu dostat. A možná by to mohla být ideálně nějaká participace třeba státu nebo někoho, kdo už má zkušenosti zase s fondama, protože není to jenom o tom, že tady jsou nějaký odborníci, kteří dosáhli úspěchu v hrách. A jak já rád taky říkám, pro každý úspěch je důležitý, abyste se tomu věnovali na 100%. A takže potřebujeme někoho, kdo za tím fondem bude stát a kdo potom bude hledat ty talentované firmy, talentovaný vývojáře, který chodí s konceptama her, který mají potenciál celosvětově uspět. A když jsem tady jmenoval, já jsem tady jmenoval tyhle čtyři exity, ale není to jenom o těch exitech, o těch úspěšných prodejích společností. A samozřejmě zase posluchači si můžou myslet, jestli ty firmy byly prodané včas, jestli jsme nemohli vybudovat ještě něco většího. Definitivně v Česku jsme schopni vybudovat obrovské firmy typu Supercell. A Finsko mimochodem pro mě je obrovský příklad. Ale tady jsou i úspěšní herní vývojáři, který jsou víc ty umělecký, jako Amanita třeba. Jo, takže myslím si, že tady je obrovsky silný podhoubí pro tvorbu her a že bychom na tom měli zapracovat a věřím k tomu, že v blízké době něco podobného vznikne. My jsme vlastně na podobných principech, jako je Smashing 4, tak jsme začali stavět novou hru. Původně kódový označení Pudding, pak Smash Casters, dneska Smash Rivals, takže vidíte, jak se posouváme v těch názvech. A Smash Rivals je hra, která je 3 versus 3, a to znamená, už je to velmi podobný hrám typu třeba Brawl Stars. A je to zase víc komunitní, očekáváme tam víc virality z jednoduchý tahovky jsme se posunuli k 3Dčkovýmu real-timeu, kde hráč ovládá jednoho hrdinu. Takže velmi zajímavý koncept. Ten projekt je v tuhle chvíli v soft launchi a dolazujeme ty věci a bude nám to asi ještě chvíli trvat, ale je tam spousta věcí, kterým obrovsky věříme v tom, že je použijeme i pro naše další hry. My tam chceme hodně změnit třeba design toho, jak se přistupuje k lobby a vůbec spojení 3 hráčů, který hrajou spolu v jednom týmu. Takže k tomu chceme přistoupit hodně originálně, hodně unikátně, protože si myslíme, že pro hru, která trvá pár minut, nemůžete vstupovat nějakou komplikovaným systémem, kdy kontaktují ty kamarády, ale musí to být opravdu daleko jednodušší a uvidíme, jak se nám to povede. No. A když jste teda měli takhle úspěch s tím Smashing 4 a měli jste rozpracovanou další hru,
takovou, které, jak říkáš, hodně věříte, tak proč jste se v tom momentě teda rozhodli firmu prodat? To je, vždycky to rozhodnutí firmu prodat není, není rozhodnutí nás. A protože je třeba si uvědomit, že za tou firmou, už jsme tady o tom mluvili, jsou investoři a investoři měli výraznou majoritu při prodeji. A samozřejmě vzhledem k těm up and downs, co jsem říkal, a těm výkyvům, tak a té době, které v Jive byly, jako opravdu, jak říkám, Jive, a je to vidět na mě, jako nejstarší startup v Čechách, tak nám to trvalo pěkně dlouho, ale tak samozřejmě to bylo rozhodnutí investorů o tom prodeji. Já jsem to popravdě ani i přivítal, protože ty jako vlastně to období, kdy jsme jezdili po těch studiích a ukazovali jsme Jivu a vlastně poměřovali jsme se, viděli jsme ty headquarters opravdu těch největších firm, tak jsem jednak došel k přesvědčení, že ano, něco podobného se dá vybudovat taky tady. Ale druhá věc, a my jsme to vlastně hrozně dlouhou dobu jsme to tady budovali jako sami, bez nějakého propojení, a ty zkušenosti vlastně finanční investor ti nedá feedback k hře, nedá ti feedback o tom, co na tom trhu funguje, nedá ti feedback k tomu, jaký je dobrý udělat marketingový kampaně. A dneska hra není jenom o tom, že se udělá dobrá hra, ale je to o celém aparátu služeb nad tím, ať už je to marketing, komunita, QA, support, prostě všechny tyhle departmenty, a tam hrozně moc potom pomáhá nějaké podobné začlenění pod větší herní studio. A já musím říct, že tohle pro mě je obrovské, jako když to beru profesně, obrovský posun. Jo, protože pracuji s těma nejlepšíma lidma soborů, který byli za World of Tanks, za dalšíma evropskýma hrama. A za mě to je jako prostě vlastně splněný sen. Už to tady neděláme a jenom to, že se učíme z vlastních chyb, ale už si můžeme poslechnout takovýhle špičky v oboru a můžeme vidět, že prostě jako se nemáme za co stydět. Jo? A v určitých ohledech jsme pozadu v tom, že si jako nevěříme, bojíme se některé věci prodat a otevřeně si to říct, ale jinak si myslím, že máme obrovskou kvalitu, a teď mluvím jenom o Jive, ale zpátky zase o celém českém herním průmyslu. No a co to teda pro Jivu, potažmo pro tebe, znamená? Že teďka, protože může mít někdo představu, že ty jsi teďka prodal ten svůj podíl, dostal z nějaké peníze z toho a vlastně můžeš v podstatě jít na důchod nebo něco. To je pravda. Já jsem v podstatě fakticky jsem rentier, jo. Jako já už nemusím dělat, ale ono si uvědomí, že jako mě to baví. A prostě to je asi základ. Člověk by v životě měl dělat věci, které ho baví. A mě to stále baví. Baví mě spolupráce s mýma kolegama. A baví mě stále přemýšlet o tom, kam posunout ten biznis dál. A samozřejmě v té 60 hlavní firmě už ty dopady tvých rozhodnutí jsou trošku dál. Ale myslím si, že je tady obrovský prostor, který se nám právě znásobil tím, že jsme pod jako když řeknu, deštníkem takovýhle velký herní firmy, kde můžeme využívat další zkušenosti a synergii, udělat opravdu další velkou hru. Třeba Smash Rival si myslím, že je přesně v tomhle duchu a že ji tam postupně dostaneme. Takže mě ta práce baví a furt jako když to vemu, tak vlastně jak já jsem taky rád používal, vlastně já jsem dlouho tady nebyl pro firmu jako takovou, protože
jsme se prostě přestěhovali do nových ofisů, sedíme v doku s krásným výhledem na Vltavu. Prodávali jsme firmu, takže jsme jezdili jakoby po těch potenciálních kupcích a pak přišel covid. Takže všechny tyhle tři věci nějakým způsobem se sešly, kdy jsme víc řešili jako nějaký věci, které jsou spojené s fungováním firmy, ale ne s produktama. Takže my se teďka vracíme k tomu fokusu na produkty a věřím tomu, že tady jako máme obrovský prostor udělat jako další a možná jako ještě daleko větší, daleko zajímavější projekty. A to mě vytěžuje úplně na 100%. A jestli tak bych si chtěl hrozně rád najít čas, ale to je zase o tom, já neumím dělat věci na půl. Jo? A prostě než je dělat na půl, tak je dělat nebudu. Takže rád dělám věci na 100%, ale hrozně rád bych si našel čas na nějakou tu value back tomu českému hernímu průmyslu a pomoct tady studiím právě něčím takovým, jako je herní fond a nějakým poradenstvím. Říkám, myslím si, že tady máme skvělý prostředí, takže tohle je nějaká další moje ambice, ale na to zcela upřímně zatím musím říct, že té práce tady je hodně a ta je třeba nejdřív udělat, takže to je to, co mě teďka naplňuje. Je to práce na přemýšlení toho, co bude nejlepší teďka ve Smashing 4 a toho, co udělat ze Smash Rivals. Ty jsi teďka zmínil vlastně tu covidovou pandemii. Třeba zajímavost byla, že vy jste jednak jako Jiva a jednak jako ty osobně jste docela dost přispěli vlastně do toho fondu, který tady udělali herní výváři. Ti herní výváři. A jaké to třeba pro vás bylo? Jako byli to, že třeba někteří museli dělat z home officeu, nebo jestli jste všichni dělali, nebo... Tak samozřejmě situace s covidem nás mnohé naučila. A jako když to vemu postupně, první věc, co mě naučila, že je třeba rozdělovat home office a remote work, což spousta lidí ještě slučuje. A je třeba si uvědomit, že spousta lidí nemá doma vytvořený pracovní podmínky. Jo. A tím myslím pracovní místo s dobrým internetovým připojením, kde tě nikdo neruší, kde se můžeš zavřít a přemýšlet opravdu o tom, co děláš. A remote work může být například, že opravdu pracuješ například z Brna nebo například z druhé strany světa, ale chodíš do nějakého coworkingu, kde jsi s ostatníma a socializuješ se. A my jsme si uvědomili, jak ta socializace je hrozně důležitá. Jo? Takže když to vemu na začátku, vlastně ono už bylo vidět, k čemu dojde. A to je mimochodem jeden z důvodů, jak se tady zmiňoval, že jsme jako firma, já osobně jsme podpořili ten covidový herní fond. Tak ten důvod byl jednoduchý, protože to je nějaký jako porozumění datům a umět za to pracovat. A to není jenom o herních firmách ve free-to-play, který tomu jako by default, aby vůbec byli úspěšní, musí rozumět. To je spousta startupových firm. A tady je obrovský svět lidí, kteří rozumí datům. A pak je tady obrovský svět lidí, kteří ty data totálně ignorují. A vlastně je to vidět do dneška na té pandemii. Takže my vlastně jsme, jako z těch dat bylo jasný, co přichází. Takže už jsme vlastně, já už jsem říkal předtím, jako, jak jsme stavili nový office, jak jsem říkal, hele, pojďme se zaměřit na to, že tady bude jako okamžitě přístup zvenku, VPN a všechny tyhle věci nastavený, aby jsme to nemuseli řešit kapacitně všechno. Buďme připraveni na tom, že prostě budeme dělat z domova. A ta podpora vlastně toho covidového fondu byla primárně to, že jsem věřil v to, že vlastně můžeme vidět i nějaký transparentní data od naší vlády a od dalších organizací. A to jsem hodně zklamaný, když teďka přichází a už jsme v druhé vlně, jak ty data jsou furt zoufalí.
Je to vlastně hrozně smutný v tom, že jako spousta lidí se bojí ty data dát k dispozici. Ježiš, ty data by mohly něco ukázat a tak dál. No to je přece to nejlepší. Jako, tak se pojďme bavit o tom, tady ty data něco ukazují, co potřebujeme řešit. Tohle je furt vidět, co je třeba ještě v té společnosti změnit. A myslím si, že COVID hodně ukazuje to, jak se vlastně můžeme posunout všichni, protože všichni si uvědomují, že asi není nutný sedět ve firmě na mítincích, že můžeš dělat vzdáleně, ale prostě je proto třeba zlepšit spousta věcí, včetně těch softwarů, který dneska fungují a proč se tak rozšířil Zoom, protože v určitých věcech byl nejdál. Jo. A třeba, co jsme tady řešili s kolegama, a když si vemeš jakoby nějaký platformy na virtuální konference. Vlastně, jo, ty uděláš video, ale o tom konference nejsou. Konference jsou o tom networkingu. Jak udělat konferenci, která bude opravdu ve virtuálním světě a bude mít aspekty té konference, ale bude využívat tohle nový prostředí. Takže myslím si, že ta společnost dostala obrovský kick, jak se posunout ještě víc té digitalizaci, a určitě věřím tomu, že tam půjde i víc peněz a do tohohle typu služeb. A takže myslím si, že nás to hrozně posune, a byl bych rád, kdybychom se teda posunuli nějakým způsobem i v tom používat k našim rozhodnutím jako to, že tady data mluví jasně, tak pojďme se chovat zodpovědně, nebo naopak pojďme tady nějaké opatření uvolnit. A tam jsme o to ještě bohužel daleko, ale není to jenom situace Česka teda, jo. Jako tohle abych zase nebyl Čech a nebrečel, a tohle je celosvětový a beru to celosvětově, jo. Je to prostě posune nás to všechny. Mhm. I když je to těžký. Znova je to to, co je moje životní přesvědčení, že buď se můžeš nechat jakoby tou složitou situací převálcovat a jako rezignovat, anebo si z toho vemeš to pozitivní a posune tě to dopředu. No a teď, když se zase teda vrátím k těm hrám, tak říkal jsi, že teď máte ten soft launch Smash Rivals. A už jakože víš, že postupně začnete dělat na něčem dalším, nebo se teďka vyložně soustředujete na to? Ale každá herní firma musí přemýšlet o něčem dalším. A my jsme tady dlouho nepřemýšleli o něčem dalším. To je taky věc, kdy i Smash Rivals jsou vlastně určitým prvkem stavebnice. Jo? Protože, jak jsem říkal, je to brawler, a když se podíváš na ty úspěšní brawlery, ať už je to Brawl Stars, nebo Tanksalot, nebo další, vlastně na jakýkoliv typy těchto her, tak prostě to není o jednom herním módu, je to o více herních módech, a je to vlastně taková stavebnice. Ty vlastně hledáš nějaký optimální mód, který bude fungovat pro ty hráče, a to je samozřejmě přemýšlení i de facto o nový hře, protože my si dovedeme představit, že z toho může vzniknout soccer, z toho může vzniknout Battle Royale hra, z toho může vzniknout něco jako tahovka, jako Smashing Four a tak dál. Takže prostě těch nápadů je tam hodně, a my teďka chceme vrátit z částí toho týmu k tomu, aby jsme tyhle věci začali konceptovat, prototypovat a vlastně našli tam tu zábavnost, protože ty hry už dneska nejsou o tom, že děláš úplně novou hru, ale například uděláš jenom zajímavý právě herní mod, který umožní Smashing Four zase přístup k nový audienci. Takže není nutný dělat hru, ale my děláme hry jako službu a ty hráči hrají dneska už Smashing Four 2 hry, ten slovní fotbal hrají už od toho roku 2006, takže to je, jestli se nepletu, 14 let, to je šílený. A kdyby jsme nechali běžet Pool Life Tour, který jsme z nějakých servisních a provozních důvodů uzavřeli, tak ty naši hráči budou stále hrát i Pool Life Tour. Takže tohle jsou hry, které ty hráči mají rádi a nehrajou je proto jenom kvůli té hře, ale hrajou ji kvůli té komunitě, kvůli těm spoluhráčům, který tam jsou. Takže my přemýšlíme definitivně o tom, jak hráčům přinášet stále nový obsah.
My máme furt obrovskou ambici daleko víc, a to jsme se naučili na tom Facebooku, daleko víc tam zapojit tu sociální rovinu. Já už jsem tady trošku naznačoval to, že to chceme dostat už do Smash Rivals, o tom, jak se ty lidi budou spojovat. Ale v tom, jako si myslím, že já osobně vnímám obrovskou inovaci, kterou můžeme tomu mobilnímu, nebo na té mobilní platformě, mobilním hrám přinést, protože takové hry jako Pokémon Go a další prostě jenom tady ukázaly nějaké části. A i ty věci třeba, když se bavíme o tom e-sportu, tak ten mobilní e-sport hodně komunikuje ten PCčkovej. A za mě to je hrozně nešťastný, protože mobil máš stále u sebe. A spíš bych si představoval ten mobilní sport nebo mobilní e-sport jako něco právě jako Pokémon Go nebo geocaching nebo něco podobného. Jako, to je ten pohled, kdy ten e-sport častokrát mám pocit, že se sklouzává k tomu, že je pro gaming. Jo. A já si myslím, že ten sport je daleko širší, nemusíš mít jenom Tour de France, ale máš prostě dneska cyklistiku a můžeš dělat s dětma, můžeš dělat opravdu pro velmi širokou audienci, geocaching ukazuje to samý a věřím tomu, že kdyby Pokémon Go bylo udělaný jinak, tak to budou hrát i starší lidi s dětma. A takže v tom vnímám obrovský potenciál, jak udělat hru tak, aby prostě fungovala a byl tam určitý sociální aspekt toho, že jí můžeš hrát a zároveň víš, že tady, když vyjdu a přijdu na nějaký místo, tak jsou tam lidi týhle hry, což teďka vůbec nefunguje, že jo. Jako prostě, když se připojím do jakýkoliv hry, do Smashing 4 a chtěl bych vidět, tady jsou lidi, v mém okolí a některé hry to mají už, že přes Wi-Fi, no, že vidíš lidi ze stejné Wi-Fi a tak dál. Ale tohle je rovina, který my obrovsky věříme. A já taky hrozně rád používám to, že říkám, že to bylo kdysi, když jsem představoval vůbec e-sport pro Sasku tady, tak vlastně ty lidi na to koukají jako e-sport, prostě jako to, jako, a vy si fakt myslíte, že to bude na olympiádě a já dneska vlastně už říkám, že e-sport a sport za pár let nikdo nerozezná od sebe. Jo, a prostě to je, ty lidi se to neuvědomují a vlastně e-sport už dneska je každý běhání, kdo běhá s Garmin hodinkama a hnedka to uploaduje na Stravu, tak prostě to už je e-sport jako v určitém pohledu. Formule 1 už je e-sport, protože prostě přenášejí se data a ty klíčové rozhodnutí dělají ty strategové v těch boxech a ne ten jezdec. Jo. Takže kdy toho jezdce zavolají do depa. Takže spousta takových věcí už tam dneska funguje a já se právě hrozně těším na koncept, který propojí takový to, co znají ty hráči her z League of Legends a podobných jako top e-sportovních titulů a propojí se to s něčím podobným, jako je špičkový sportovní výkon typu fotbal, kde opravdu je tam fyzický výkon a ty spojíš tyhle dva elementy do sebe. Jo, to jako pak budou vznikat takové ty hry, co známe z těch science fiction, kde prostě je tam nějaký tlustý strateg, který sedí a jako nedělá tu fyzickou aktivitu, ale dělá chytrý rozhodnutí. A pak jsou tam ty, který lítají a makají někde v poli. A myslím si, že opravdu to už vlastně jsme v době, kdy tohle může začít přicházet a ty koncepty už jako jsou trošku vidět, jo, jak to může být. Takže tomu chceme jít naproti. Co jako asi můžu říct nakonec, jako pojďte dělat hry, protože podle mě dělat hry je to nejlepší, ne protože musíte skončit v herním průmyslu, ale je to nejlepší proto, protože se naučíte programovat a trošku se naučíte rozumět propojení a nějaký procesní části, kdy píšete kód a zároveň nějaký kreativní, kdy musíte vymýšlet, jak to bude fungovat v designu, jak to bude nakonec vypadat. A spousta lidí se kouká dneska na programování a ještě jako to je pro ITky a na to máme tady IT. A hrozně špatný pohled. Já k tomu říkám to, že to je stejný, jako kdybychom se dívali na to, že ten, kdo umí anglicky, je angličtinář.
a prostě všichni potřebujeme umět anglicky, aby jsme se domluvili ve světě a celá nová generace bude muset umět programovat, aby se domluvila ve světě. Ve světě, který přichází, ve světě AI. A takže pojďte dělat hry, to je začátek, to je jako, tam se to naučíte. No, když to teďka teda zmínil, tak vy jako Jiva třeba hledáte koho? Protože ptám se takhle. Já jsem totiž kdysi se takhle bavil s klukama z Madfingeru a oni říkali, že oni samozřejmě by byli rádi za někoho, kdo už umí programovat, ale v zásadě, že na pohovor vezmou kohokoliv a že ten člověk se u nich jakoby může vypracovat z toho, že třeba bude dělat testra nebo něco. Mm-hmm. A že tím, že těch lidí, ty jsi to taky zmiňoval, že tady jako ty školy sice produkují nějaké, ale není jich zdaleka tolik, kolik by bylo potřeba pro všechny ty firmy, co tady jsou, tak jakoby... Koho hledáme? Koho hledáte, no. Jako aby, protože ty jsi teďka řekl, pojďte programovat, ale třeba pro spoustu lidí může být blok to, že to vlastně viděli vždycky jenom z vlaku někde, nebo třeba viděli někde na Humble Bundle, že tam byl jako nějaký developer kit, ale jasně, koupili si ho a pak to nikdy nezapli. No, jako. Když tady mluvím o tom, pojďte programovat, tak to má samozřejmě mnoho úrovní. A ta první úroveň může začínat od něčeho takového, jako jsou projekty CodeCombat.com, a kde vlastně je hra, a kterou jakoby se učíš ovládat, programováním ovládáš. Jo, takže ty se učíš programovat, ale vlastně hraješ hru. Takže to je začátek, pak samozřejmě to má nějaký další programování, kdy už si zvolíš nějaký prostředí, v kterém tu hru budeš dělat. My třeba děláme ty hry v Unity, takže to má několik úrovní, ale koho hledáme my, a myslím si, že nejenom my, že všechny herní firmy a i startupy prostředí, my hledáme lidi, kteří prostě se nebojí si ty věci vyzkoušet a učit se v průběhu a v podstatě je tam nějaká úroveň prostě samovýuky, protože o tom ten dnešní svět je, prostě to, co se naučíte ve škole, tak vám za pár let nestačí a jediný to, co vás udrží být na špice a tudíž vás to potom i může bavit, tak je stále se učit nějaký nový věci. Takže my hledáme lidi, kteří častokrát si udělají celou tu hru a vyzkoušej si všechny ty pozice na té hře, protože pak tomu rozumějí, ideálně třeba spolupracují právě i s někým dalším, jakože spolupracuje s grafikem a lidi, kteří hrajou hry, kteří se nebojí a dívají se na ty hry a když je hrajou, tak o tom přemýšlej potom i z hlediska toho, jak by tu hru teda udělali oni, co tam vidějí jako chyby, co tam vidějí naopak jako dobrý vlastnosti. Mimochodem jedna z příruček říká, pokud jdete na pohovor do herní firmy, tak si zahrajte pro boha hry té společnosti, ke které jdete. A ne, že u toho pohovoru pak budete říkat, ta hra je super skvělá, nebo ta hra má mnoho bugů a tohle bych doporučoval opravovat. Buďte naprosto realističtí. Jo. Ta hra prostě, pokud je úspěšná, tak má nějakou roadmapu toho, co bude přicházet. O spoustě těch chyb, který vidíte, už ty vývojáři ví. Takže dobrý je říct, jako to vyvážit, říct, hele, ta hra je úspěšná a líbí se mi proto a myslím si, že by tomu hodně pomohlo tohle a třeba už navážete s tím s námi. Určitě tohle je nejlepší otvírák, když nám někdo začne mluvit o našich hrách, začne si tam projektovat tu svoji profesi, kterou by tady chtěl dělat a jak si říkal, QA, to znamená testeři, je úplně ideální začátek a tester je každý, kdo hraje hry, jenom se na to musí podívat optikou. Já pomáhám těm vývojářům tu hru udělat lepší, čemu nerozumím. Jo? Takže hraju hru a vlastně i se můžete zúčastnit a na to jsou servery, který vlastně umožňují, vy dostanete nějaký peníze a proběhne playtest, který vlastně se vás nahraje na video a vy jenom vlastně říkáte, co vám na té hře
jako jak tomu rozumíte, čemu nerozumíte. Takže přirozeně komentujete tu vaší hru a to je zase zdroj, zdroj pro nás jako výváře. Takže to je za mě úplnej přirozený začátek a takovýhle lidi na pohovorech, to je jako prostě furt zcela výjimečný a myslím si, že každý z herního průmyslu potvrdí, že takovýhle lidi se potom i nejlíp nabírají. Tak jo, tak já ti teda moc děkuju, že jsem mohl přijet za váma do vašeho krásného nového studia a že jsi teda udělal čas na nás na Vision Game a že jsi řekl něco o té, o své kariéře a budu vám teda přát, ať vám úspěšně dopadne ten soft launch Smashing Rivals. A ať se teda postupně dostaneš k těm, nebo ať se splní ten tvůj sen, co jsi říkal na začátku, no, že vlastně už od nějakého roku 2005 pořád sníš o těch interaktivních televizích a podobně a pořád se to nenaplnilo, tak snad jednou. No, ono, víš, jak to je s tím snem, jo? To není, a to mimochodem je, a to mám taky hrozně rád, Pierre Coubertin, že ono se to překládá, není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Ale on vlastně a to takhle, ten překlad ani jako není výstižný, protože to klíčový tam je, není důležité vyhrát, ale o vítězství usilovat. Což je něco jiného, než se zúčastnit. A s těma snama je to stejný. Jo? Prostě není důležitý ty sny zrealizovat. Je důležitý o ty sny usilovat, protože pak děláš na něčem, co prostě tě baví a má nějaký hlubší směr. A děkuju taky za příjemný povídání a za pozvání a věřím, že třeba to zlomí pár lidí k tomu, že obrátí dráhu směrem k hernímu vývoji a určitě všem takovým rádi pomůžeme. A teď mluvím nejenom asi za nás jako Jivu, ale i za celý herní průmysl. Tak díky. Díky.